Ahoj! Na zdar uniku. Ty tam máš natočenou tu naší konverzaci, že jo? No. S čím? Tu naší konverzaci z toho plesu to máš natočenou, že jo? No. Jakou konverzaci? Dnes to mám to natáče. A o čem jste se bavili? Byla moc opilá na to, aby se to pamatovala. Bože, a ty ani. O tobě ani nemluví. Já jsem u toho byla taky. Jo, no. Měli jste v tom kroužku, my jste tam povídali. A kde jsi tam povídal? No já s Tuníkem, ale byste nějak... Hele, teď mě právě poslal Vysam SMSku. Čau, Petr Čáslavský je jen bejvalej. Co mu na to mám napsat? Ne. Jak na to přišel? Ne, je to její bratr. Asi četl to. Hej, nejde. Tam se dá přejet. Musí se někde dát přejet, protože tam je to. Tam je podle mě ta hospoda velká. No. Jo? A tam není tolik prudká. Nezjistě, tak to tady je. Nikde se musí dát přejet. Ale tam je rozpočná, to půjde. Je na lidi, že? Jo. Ach můj bože. Bože můj ach. Tak můžete se rozloučit se svýma rodinama, jestli chcete teďka právě na kameru jako vojáci v Iráku. Ale měla jsem vás ráda. Teď je to všechno v prdeli. A teď jmenuj, protože na někoho určitě zapomeneš. No, právě. Pak se to fakt stane, ty vole, někdo ještě bude na straně. Cože? A na mě si nespomněla, mě nepozdravila. Mrecha. A spadneme tady z tý sjezdovky, protože já to nebudu. Taky ne. Já jsem si všimla, já už jsem se nechytala. Ne, nechytej se mě, prosím tě. Spadneme jako...